já jsem Klárka, já už jsem tu zase a dneska budeme vařit bramboračku. Takže tady máme sůl, hrnec velký s velkou vodou, protože my bramboráčku máme rádi. Pak tady máte sůl, brambory, kapustu, cibuli, celou ji tam dáte, ale pak ji zase vyndáte, až to bude. A tady máte česnek jeden na vyloupání, nebo nemusíte to nechávat vyloupat. Můžete si to rovnou vyloupat, ale když to budou chtít dělat děti, tak to jen nechte. A ještě tady máme mrkev, cibuli, co to je to? Pasteňák a celer. A tady jsou kroupy a potom ještě tady jsou sušené houby. Já jsem mi taky pomáhala sbírat. To je legrační. Teď zase jako obvykle tam dáte kroupy a houby, nejdřív houby, nejdřív kroupy. Nejdřív kroupy. No dala trošku moc. Tam dáte houby, je to takhle suchý. Problémy. Víte s čím? Nám se porušil telefon, tak jsme to nemohli udělat. A tentokrát jsem se nepřeměnila, ale já mám šperky. Takže jsem si upravila se, nám to zase jde. A teď budeme zase krát. Serová a teď ji nakrájíme na kolečka. Já už jsem zase tady a budu házet mrkev, jo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Teď loupám ten česnek. Budu z toho brečet. To se nám tak říká. Ty koly olí. No a teď to tam postupně nahážete a pak to vyndáte. Někdo si to taky může sníst. A tady dáme cibulku. Kloupeme ji. Teď si ten spodek u té cibule ukrojíte silně. Tolik. A teď to tam takhle hodíte. Teď chci úplně nádherně. Teď si vezmete kapustu nebo cokoliv. Kapustu si vezmete. A oloupete si to na kolik kusů? 5? So ist mit der 4. Das klar 5 oder 50. Was brauchen wir die 50? Das geht da nicht. A
teď si to natrháte, ale nemusíte, protože mě to teď nebavilo, tak se to spíš chtěla natrhat. A teď to trhám. Jste fertig? Oder nicht? Teď si to nakrajte a máte to hotový. Celer, akorát celer, akorát celer. A teď si mocháte do hlavy, co všechno máte říct. Teď to dáte do hrnce. Tyžky tak. Scharf, schwertlichtig, a zamícháte a máte hotovo. A uvařit a máte hotovo. Cibule vůbec nechce jít ven. A bramboračka už je dovařená a já jsem na ní pozvala můj sestřenici Pepču. A teď už je bramboračka uvařená a já jsem na ní pozvala mojí sestřenici Klárku. Je to dobrý a moc nám to chutná. Dobrý je to a moc nám to chutná. A příště na shledanou.